Přátelé, já vás srdečně vítám na kanálu Climate Fishing. Hele, vítám vás u epizodky o vázání muše, kterou natáčím předvečer zahájení pstruhové sezóny, přátelé. Hele, zítra je zahájená. Já teda nevím, tyjo, nevím, jestli vůbec někam pojedu, jo, protože já, tyjo, mám normálně práce, jak se říká, po kokot úplně, no, takže nevím, jestli si budu moct dovolit ten luxus aspoň na hodinku, na dvě vypadnout a nějaký revír, kde nejsou žádní lidi. Jo. Ale každopádně rád bych, ale nevím. Nevím, to uvidíte, jo. Jestli jsem byl nebo nebyl nebo co. Hele, ale navážeme si teď to nějakou mouchu pěknou, jo. Hele, navážeme si mušku, která se jmenuje Bibio. Bibio se jmenuje, jo. Hele, na tu mě přivedl jeden komentující, nevím jestli fanoušek, ale komentující, hele, děkuju ti moc. Nevím už jméno, protože já teď to nebudu hledat, protože tady mám na mobilu rozsvícený foťák, jo. Hele, tak nevím. Nevím, jestli, počkej, já si zkusím si trošku zvednout ISO a maličko clonu, jo, nevím, jestli to k něčemu bylo. Hele, no takže tady mám prostě ovládání foťáku na mobilu, takže teď nebudu hledat prostě, kdo už to byl, ale dík moc, hele, dík moc za tip. Prej je to muška, která je úplně ideální na takový ty stojatý vody a na bílou rybu, jo. No a to já úplně zoufale potřebuju, jo. Zoufale, ale. Protože mně se to vůbec nedaří, takový ty stojatější vody, vůbec mi na nich nejde chytat, jo. Hele, tak si to váznem, jo. První co, mám tady nit. Co to je za nit? Hans Graal. 0,08, černá vázací nit, pevná. Ale první co si udělám, takový základek. Teď jsem se ještě rozhodl na poslední chvíli, že tam hodím takový dvě červené lametky, jo. Jenom jako červený nebo stříbrný, ty vado. Možná ani stříbrný by nebyly špatný, hele. Dáme tam stříbrný, ať tu červenou to tak nerozbíjíme. Dáme tam stříbrný, hele. No, pojď. Tak, teď jsem si to vříz teda hodně krátký. Tak. Ne, teď mi upadla. No, velký špatný, no. Velký špatný, přátelé. Jo, tady je. A už mi se upadla. No ty vole, tak to asi si je tam nedáme, nebo co? Já už myknu další, snad bude víc štěstí, jo. Takovouhle lametku, hezkou stříbrnou, jo, si tam dám. A z ním udělám takový dvojitý ocásek. Těžko říct, jestli to má nějaký opodstatnění v přírodě. Každopádně takový malinký dráždidílko, jo, prostě. Ale opravdu tenkej ocásek. Jenom takový dvě lametičky. Tak. Trošku je rozdělím. Jsou jakoby od sebe mrchy, no nevím, jestli se mi to podaří, jo. Ty vole, to je... Já už potřebuji ten svůj vázací stolek, jo, protože já tady sedím úplně na bok přes židli. A to je na hovno, teda mega na hovno, jako. Tak jak to dopadlo, blbě.
Tak, no hele, v rámci možností je to v pohodě. V rámci možností je to v pohodě. Chtěl jsem tam dát červenou, jo, ale červený bude srdíčko. A já hlavně ty červený teda mám takový vyblitý hnusně. Hele, první co, hodíme tam drát, hodíme tam stříbrný drát, jo. Takovýhle stříbrný drátek. Šmiknu kus. Tak. A takhle přesto, abych si je pak nezdeformoval ty lametky, jo. Tak je hodím takhle jako přesto. Taram, taram, taram. Tarararam, taram. Pěkně vyváznu. Pořádně utahuju, ať se mi to tam pak nějak neposere úplně. No a skončím těsně takhle jako před těma lametkama. No a teď přijde na řadu daboš, jo. Hele, daboš, takže první co, si tam dám nějaký černý, jo. Hele, mám tady takový dva dabingy, tak tenhle ten, to je takový černý černý, pak je tady takovýhle, to je takový pavý černý, takový trošku opaleskující, jo. Tak já se pokusím tak trošku jako zmixnout. Hele, první co si tam dám ten černý. Trošku je potřeba to udělat takový jako chlupatější, jo. Tak já ho nebudu úplně jako nějak extra dotahovat. A takhle si to váznu jako spíš přesto. Aby to mělo nějakou tučnost, jo, ta moucha, hele. Tak, teď tam dám ten syntetický, ten je takový jako takový drobivější, jo. Ten má takový jako panožky, bude imitovat pak dobře, jo. Dám to tam trošku. Takhle jako udělám, hele, převážu to nití takhle ještě přesto, abych to trošku čapnul, jak jsem to tam uvázal takhle na volno, jo. Hele, a teď tam prdnu takovýhle oranžovo-červený a k tomu mám tady takovýhle spektra dabing, červený svítivě. Jo, hele, jak to zmixnu. Udělám takový jako mix, jo. Musím si to trošku máznout voskem, protože ten oranžovo-červený dabing klasický, ten je takový klouzavý, jo. Takový kurevský klouzavý, prostě svině klouzavý, jo. Hele. Trošku to tam chytnu. Tak a uděláme takový. Tady se mi to trošku posralo, ale to nevadí. Já to stejně přemotám takhle přes to, pak to ještě celý pročešu pořádně. Hele, teď jsem si nabral ten červený a s tím jsem nabral nějaký takový modrý. No to je jedno. Normálně ho tam prdnu, jo. Hele, jako finále dáme jenom ten syntetik. Baví. Tak, nemoc. Nemoc. Tak, pořádně to tady uvažuju očka. Tyhle jsem si to nechal zase moc takový, jako moc až kvočku to dělám, jo. To je taková nevýhoda, hele. Já jsem fakt blbý, já to dělám prostě moc kvočku, jo. To je špatný. No hele, mám tady bohužel černýho kohouta, měl by se použít správně černý kohout, jo. No a jak asi tušíte, přátelé, tak to já nemám, jo. Takže použiju tady přírodního kohouta. Mám tady skalp z přírodního kohouta. Taková ta klasická černorezavá barva. Jo, hele, vyberu nějaký pírko. Tohle je třeba dobrý, nebo bych mohl možná i vybrat další, hele. Co?
Aspoň to bude taková správná chlupatá mrcha, jo. Jo, vyberu takhle delší trošku. Hele, takhle jako mám. Tak ho trošku takhle oderu. Abych to měl za co čapnout. Oderu ho, hele. Zašmiknu si to, nechám si tam jenom takový malý typík. No tu černou barvu, tyjo, u hlavičky skoro jako zlikviduju. No, se nedá svítit, ale podle mě to bude fungovat tak jako tak, jo. Ale mám to tady. Váznul jsem si to. Dělám si dva ztraceňáky, aby se mi to nepodělalo celý. Já se musím prostě naučit, tyjo. Nevyvazovat to tolik k tomu očku, jo. To je největší problém, co já dělám. Prostě já to vyvážu k očku všechno. A pak velký špatný, jo, kluci a holky. Pak tam nemám místo a úplně si zalepím očko prostě. Hele, vezmu si, mám tady takovýhle obyč skřipec. Mám tady i lepší, ale ty nejsou tak, ty to tolik nedrží. Jo. Tak si udělám takovýhle obyč. No a takhle po směru hodinových ručiček, přátelé. No, pěkně vyváznu takovýma krucitar, kladka mi tady vadí. Špatný. Kydám pryč. Takovýma otevřenějšíma omotama to vyváznu takhle do konce. Jo, až k tomu ocásku. Tak, máme to dobrý. Ale teď tady mám ten drátek, jo. To je to teda drbačka, hele. Já si vůbec nedokážu... Ne! Ty vole, kurva. Tak teď mi to uklouzlo. To jsem nechtěl. Doufám, že mi to věříte. Hele, podařilo se mi to chytit, ty jo. Vůbec si nedokážu představit, ty jo. Že bych normálně dělal ty mušky prostě na kšeft, ty jo. Ale vůbec si to nedokážu představit. Hele, dobrý, už to mám chycený. Teď to takhle takovýma otevřenějšíma umotama. Počkej, já si to takhle kartáčkem vždycky srovnám trošku. Přejedu dopředu, jo. Vůbec si nedokážu představit, že bych to dělal prostě na kšeft, ty baro. To jsou jiný borci, hele. Co to jedou úplně jako poslepu, jo. Praxe dělá mistra, jo. Praxe dělá mistra, víte, jak to je, přátelé. Jo. Hele, teď to kroutím takhle. Pink. Pink, jo. Hodím si tam takhle kapičku laku. Kluci a holky. No a teď, jo. Teď si tam mrsknu. Tohle je, přátelé, moje druhý BBO, jo. BBO moje druhý, hele. Teď tady mám takový další se spodku toho skalpu. Vyberu takový další, ten je takový černý, jo, to peří. Takovýhle černý, jo. Tak si ho takhle váznu. Váznu si u té hlavičce ještě. Tak. Radši si to zase zajedu ztracenákem, protože se znám, hele. Tak. Znovu si to čapnu.
Udělám si tady takhle ještě u hlavičky pár omotů, jo. Bych tomu dal pořádný chlupec, jo. Hele, takhle u hlavičky ještě jeden. Doufám, že to nebude moc. Ne. Bude to dobrý, hele. Prdele, zase jsem si vymotal nit až někam do pryč. Hele, jako už chvilku vážu, jo. Ne. Ah. Chyba. Fail, přátelé, fail. Je tady fail. Hele, všechno blbý je k něčemu dobrý, jo. Aspoň jsem se napil čaje a zakouřil jsem si, vybrečel jsem se tady do závěsu, jo. A tak. No hele, zrovna jsem chtěl říct, že už jako, hele, použiju teď ten rotační skřipec, tuším, že to dělá Stompo nebo kdo. Hele, zrovna jsem chtěl říct, že vážu už jako nějakou dobu. Ale jako, že bych pozoroval nějaký progres, to jako nedá se říct, jo, přátelé. Myslím, že mi to jde furt stejně na hovno, prostě, jako na úplném začátku, jo. Takhle si to stahuju dozadu, ty chloupky. Tak, teď si to podváznu. Doufám, že se to zase neposere, jo. Tak, zdá se, že to mám chytlý. Zdá se, že to je chytlý, přátelé, je to dobrý. Je to dobrý, je to chytlý, jo. A tak, teď to očmiknu. Vypadá to, že tady mám i místa na bočku, jo. Je, neušmiknul jsem si nic, dobrý. Dobrý. To je pohoda. Takhle si stáhnu ty chlupky vzadu, ty větvičky toho pírka. Vyvážu si takovou hlavičku. Takovouhle pěknou kulatou hlavičku, no kulatou, takovou divnou, si váznu. No, udělám si tam pár ztraceňáků. Furt mi to jde prostě na hovno, jo, to vázání. Obzvlášť, které jako co zvládám, co opravdu zvládám, tak to jsou nymfy, jo. Ty mi jdou dobře. Nymfy s korálkem. Konec konců to je tak primitivní, že to asi jako... Co to tady mám za dubbing, sakra. Že asi jako to zvládají úplně všichni, jo. No nicméně takovýhle ty hezčí mušky, různý sušenky a takovým, tak to se mi zatím jako... Ten skill se mi zatím teda vyhybá, jo. Hele. Mám to napitý lakem. Tak si to přetáhnu. Tady mám ten ocásek, ten je teda asi dost zbytečný, jako. Jsem se na to měl vysrat, jo, ten je úplně k ničemu. Hele, teď to takhle pořádně to takhle vydrbu tím kartáčkem, jo, pořádně to rozcuchám. Hele, tady se mi to tyjo, u toho ocasu jsem to nějak to. No hele, samozřejmě jsem si povolil tu nit, jo. Ten ztracen nějak jsem prostě povolil. Jaký jsem debil, tyjo. To snad není možný. Hele, zkusím to nějak zachránit. Tak mám tady prostě fousek niti. Ty vole, to je divadlo. Jo. Hele, podařilo se mi to uvázat, jo. Ty vole, tak na týhle stínu moje, asi jsem to už mít moc blízko, hele. Na týhle tý motion moje potím krev, ty jo. Já to vázat, jo, na kšeft, tak si nevidělám ani na slanou vodu normálně, hele. Ani na slanou vodu, to vám povídám, jo. No. Hele, no. No, jako...
nevypadá moc dobře. Teda vám povím, jo, vezmu to takhle ocovým kartáčkem, trošku to přičísnu. Ale to jsem to měl asi udělat dřív, protože teď se mi ten dubbing prostě nedaří vyčesat, jo. No je to taková brebera, jo. Hele. To teda první pokus dopadl lépe, jo, když jsem ho dělal. Počkej, když to ještě zapatlám lepidlem. Je to taková obluda, jo. Hele, udělám tomu, aby ta hlavička byla taková jako lesklejší. Mně se hrozně líbí, jak to ty muškaři jako vždycky udělají kap prostě a hlavička je krásně kulatá, černá, lesklá. No a prostě, ale mně to nejde, jo, prostě. No nic za boha. Hele, no, dopadla docela blbě, jako. A musím říct, že teda, že ten stříbrný ocásek z těch lametek, ten je tady úplně sere, tak já ho takhle prostě ušmiknu. Ten je tady sere, to byl pitomý nápas, prdele, jo. A tohle to tady je to taky takový nahuštěný, to nechci. Velký špatný, jo. No hele, ale jako, no, není tam ta červená moc vidět, jo, budu muset koupit nějaký vyloženě krvavě rudej dubbing, aby to bylo, jo, mrkejte na to. Já myslím, že by něco mohlo přijít, teda udělal jsem jí takovou dost jako z dlouhých takových chlupů, jo. Hele, tady mám ještě jednu moji testovačku, ta vypadá podstatně lepší, jo. Ta vypadá teda podstatně lepší. Moje testovačka. Tam jsem vybral kratší kohoutí pírko a vypadá lépe. No ale, hele, mohlo by na něco přijít, jo. Já myslím, že na té nastojaté vodě, tyjo, když to tam lísknu, jo, takže by na to něco mohlo, třeba nějaký kapří, cej, nebo něco, tyjo, nějaká ryba aspoň. Hele, přátelé, doufám, že se vám to aspoň z dálky líbilo, jo, a uvidím, jak teda zítra, jestli na zahájenou půjdu, nebo tentokrát se na to vykašlu. A uvidím, třeba vyšetřím hoďku, dvě, večer nějak a zajedeme, jo. Hele, mám dvě auta teď půjčený. Mám Subaru Impreza, a pak mám ještě Korzu elektrickou. Tak s elektrickou Korzou nevím, jestli někam pojedu. Jako dál. Ale s Imprezou to bych teda mohl, jo. To je docela dobrý autíčko. Hele, tak se mějte pěkně. A uvidíme se u dalšího videa. Doufám, že to bude od pstruhový vody a s rybama, jo. Moc to teda venku nevypadá, jo, hele, venku je na nule, minus jedna. A chči je tam, sněží tam střídavě, tak jako, to je tak, no, prostě ideál, hele, léto už letos nebude, jo. No. Tak se mějte pěkně, přátelé, a nezapomeňte na odběr zvoneček, jo, na kanál Climent Fishing, pinkněte si to tam, jo. Hele, ahoj, ahoj.